právě jedna z karet, které jsme chtěli otevřít, a další ex-Pokémon, takže to jsem určitě rád, že se mi podařilo otevřít. Ahoj, já jsem Vojta a vítám vás u dnešního videa z Najady, kdy budeme s předstihem rozbalovat první sadu nové generace Scarlet and Violet, která pro nás přichystala několik změn. Jednou ze změn je představení nových Pokémonů X a jednoho z nich se právě budeme dnes snažit vytáhnout. Od Miraidona X se očekává, že to bude jedna z nejsilnějších karet této sady, takže by mě určitě potěšilo, kdybych nějakého vytáhl. Další karty, které nejsou až tak vzácné, ale přesto budou hratelně dobré a já bych je určitě chtěl otevřít, je Klefki nebo například Supporter Arven. Pro každého hráče je za 700 Kč vstupného připraven jeden pre-release kit a tři další boostry. Dva z nich půjdou do cen, takže ty dáme stranou a jdeme se podívat, z čeho budeme moct postavit balíček. Jak už jsem zmiňoval, sada Scarlet a Violet přinesla několik změn. Jednou z nich je nový design, na který se hned podíváme, nový design karet, a další je jiné uspořádání karet v boostrech samotných. Tak, a teď už tu máme samotný kit, v něm máme návod na stavbu balíčku, který potřebovat nebudeme. Máme tady předpřipravený základ balíčku s promem Pomotem, jeden z nových Pokémonů právě ze Scarlet a Violet. A čtyři další boostry. Takže opravdu bude co rozbalovat. Pojďme tedy na to. Začneme Koraidonem. Hned se můžeme podívat, že první novinkou v designu karty je to, že karty mají stříbrný okraj, tak jak tomu bylo u japonských karet dříve. A dále zmizel obrázek u setu, kde máme nově už jenom kódové označení sady. A máme jiné rozložení karet v boostru, takže začínáme takhle. Máme čtyři common karty. Uncommon karta, tady vidíme další změnu, Pokémon Tool, dříve spadaly pod itemy, ale nově všechny Pokémon Tooly, i ty, které dříve byly itemy, tak jsou samostatná kategorie karet. To znamená, že karta, která hledá item, nově nenajde Pokémon Tool. Takže jedna common karta, druhá, třetí common karta, třpitivá karta, další třpitivá karta a máme tady holo a energii. Když se podíváme na další booster, tak si všimneme, že pokud se nepletu, holo by mělo být v každém boostru, takže bychom měli mít dobré hity, znovu kód a jdeme se na to podívat. Drifloon, další nový Pokémoni, které ani radši nebudu zkoušet vyslovit, Magikarp, Staraptor, Electric Generator, jeden právě z itemů, který se bude hrát v nové sadě, dobrý engine pro bleskové balíčky, Vactrio, taky zajímavý Pokémon, bohužel asi balíček s ním nebude až tak silný, ale určitě se o něm uvažuje, že se bude hrát, Smoliv, Skitterbug, Pomot, další, kterého už máme v našem kitu, a Energie. Tak, další booster máme s novými startery. Tak, a jdeme se podívat. Floet, Pomy, vypadá jako podvývoj od Pomota, Smoliv, Wiglet, malý od Vactria, Beachcourt, další karta, která se určitě bude hrát, v minulosti už karta s podobným efektem fungovala a hrála se, Sendaconda, Katie, Houndour, Mashup. A Miraidon X, právě jedna z karet, které jsme chtěli otevřít, jedna z karet, které se opravdu budou hrát, které bude určovat nový formát, takže to jsem určitě rád, že se mi podařilo otevřít, a základní vodní energie. Tak, předposlední booster. Snad udržíme štěstí, chtělo by to ještě nějakou třeba pěknou art rare kartu. Tak snad se nám poštěstí tentokrát. Drifloon, Spirigatý, to právě jeden ze starterů. Seviper, Spiritomb, můj osobně oblíbený Pokémon. Ultra Ball, klasika v Pokémonech. Kirlie, Zangus. A další ex-Pokémon, Toxicroak X. Ten nemá se, nečeká se, že by byl tak silný, ale minimálně je to ex-Pokémon, takže super. A temná energie k němu. A poslední booster s Miraidonem, třeba přinese štěstí a zlatého Miraidona, určitě bych si nestěžoval. Kot, Ralts, Houndour, další nový Pokémoni. Arven, právě trenér, kterého určitě jsme chtěli otevřít, bude se hrát, hledá item a tool kartu, což je velice užitečné. Sandakonda další. A máme tady Stage 2 od startera, takovéhle pěkné holo,
Potvrzuje se, že každý booster tedy má dva foily a jednoho holo Pokémona a jako energii máme bojovou. Tak, co se týče základního kitu, tak v něm máme karty, které jsou určené na to, aby jsme z nich postavili právě balíček, takže tam budou už připravené evoluční linky a ten, myslím, budeme moct vylepšit těmito karty, co jsme otevřeli v boostru, aby jsme poskládali co nejlepší balíček. Tak když se podíváme, naše promo je Pomod a budeme mít vodní a bleskový balíček. Máme tady, vidíme tady podvývojek Ponmotovi, tady další. A z vodních Pokémonů můj oblíbený starter Quaxly s jeho vývoji. Tady máme Quaxlyho, máme tady i jeho vývoj Quaquavala. A z toho tedy budeme stavět balíček. Prvním fajn krokem po tom, co rozbalíme karty, je takhle si je rozložit. Já jsem si je rozstřídil podle typů, což mě pomáhá nejvíc, ale může to být pro každého individuální. Jak je vidět, nejvíc mám od toho typu právě, který jsem rozbalil ve starter kitu, což mě vede k prvnímu mému typu ohledně stavby balíčku, držet se co nejvíce toho starter kitu. Jsou v něm dvě barvy, dává to smysl stavět dvoubarevný balíček, když budu mít víc různých typů Pokémonů, různých typů energií ve svém balíčku, nebude to fungovat tak dobře. Určitě se hodí k tomu dobře využívat bezbarvé Pokémony, kdybych nějaké měl, já mám bohužel jenom tyto dva, kteří až tak dobří nejsou, takže ty zvažovat nebudu. Dál se koukám vždycky na to, jaké mám Pokémony dalších typů, kromě těch dvou hlavních, jestli tam mám něco, co by se mohlo hodit. Když se podíváme tady, tak většinou se vyplatí jít po největších stagech a nemám tady nic, co by mělo dostatečně dobrý útok na to, aby mě stálo za to na to použít místo. Takže psychické také můžu dát pryč. Co se travních týče, úplně stejný problém, nic, co by stálo za to. U bojových ani nemám basica. To samý tady ohnivý, nemám nic, co by za to stálo, nemám podvývoje potřebné. Co se týče temných, mám tady jednu zajímavou evoluční linku, která by mohla být dobrá kvůli abilitě, ne kvůli útoku, takže by se to dalo hrát bez temných, ale vyhodnotil jsem si, že to za to asi nestojí. Tenhle Mabostiv říká, že jednou za kolo může soupeř vyměnit Pokémona, že já ho přinutím, aby si vyměnil Pokémona, ale nestojí to za to mít tam jedna Pokémona. Co by teoreticky mohlo stát za to a dám to tam, když bude místo, je tady Revavroom, který říká, že když zahodím energii, můžu si dolízat karty do ruky tak, abych jich měl celkem 6. Hodí se co nejvíce si lízat karty na prvku, což mě vede k dalšímu typu, a to jsou trenéři. Trenéři si to chce rozdělit na ty, které by se mi mohly hodit a ty, které s mým balíčkem až tak úplně nemají dobrou synergii a vybrat i trenéry, kteří dobře lízají karty. Takže já když si to takhle rozložím, tak se podíváme, co který trenér dělá a jak by se nám mohl hodit. Máme tady i dvakrát stadion Mesagoza, který říká, že hráč, který je na tahu, si může hodit mincí a když mu padne hlava, může si v balíčku najít Pokémona, kterého si dá do ruky. Určitě se hodí, takže pokud na něj bude místo, hrál bych ho. Beachcourt je dalším super stadionem, který říká, že basic Pokémoni se stahují o jedna levněji. Je to zase efekt, který by se mému balíčku mohl hodit, ale u stadionu je problém, že pomáhají i soupeři, takže s těmi bych počkal. Co je hlavním stavebním kamenem balíčku, jsou supportři. Takže máme tady Youngstra, který zamíchá ruku do balíčku a lízne 5 karet. To je na pre-release docela fajn. Nemona, další z klasických supportrů, který líže 3 karty, také by se mohlo hodit. Jack, který hledá v balíčku dva vývojové Pokémony do ruky, určitě se může hodit. Katie, která dělá to samé co Youngster, že zamíchá ruku do balíčku a lízne karty, ta ale líže 8 a končí mi kolo. Ze začátku fajn, nebo v době, kdy nemám dost energie, abych mohl útočit, určitě super na lízání. Miriam bere 5 Pokémonů z odhazovacího balíčku do balíčku a líznu si 3 karty. To se určitě hodí, zvlášť když některých Pokémonů mám méně. A Arven je jedna z karet, které jsem chtěl, hledá tool a hledá item kartu do ruky. Tady na prvko není až tak silný, ale myslím si, že místo v balíčku se pro něj najde. Co se týče dalších karet, bóly jsou super věcí, které hrát. Ultra Ball, klasika, vychází už přes 10 let. Za zahození 2 karet mě najde jakéhokoliv Pokémona. Určitě. Nest Ball mě najde basic Pokémona, další věc, co bych chtěl. Pokéball nemá až tak silný efekt, ten mě, když mě flipne, tak si najdu Pokémona, kterého si dám do ruky. Spíš ne, ale třeba se ve finále hodí. Energy Switch a Electric Generator spadají do stejné kategorie, karty, které manipulují s energiemi. Electric Generator povoluje přikládat víc energií, Energy Switch s nimi potom hýbá, což se hodí i v kombinaci tady s Quaquavalem nebo s Pomotem, kteří jsou oba založeni na přikládání energií. Takže ty tam jasně dám. Rare Candy, karta, která mě umožňuje vyvíjet do stage 2. Oba dva moji hlavní Pokémoni jsou stage 2, Rare Candy je jasná věc. Rocky Helmet je dobrá věc, kterou si vytáhnout na Arvena, vrací poškození soupeři za útok.
určitě se hodí. A polpedem konečně si vrátím supportry, další věc, co se může hodit. Když se podíváme, tak se hodí vždycky si spočítat, kolik mám trenérů. Mám takhle 5, 10, 14 trenérů, což je docela dobré číslo s tím, že si chceme nechat místo na nějakých 11 až 14 energií. Co se Pokémonů týče vodních, mám tady zmíněného Kvakvavala, ke kterému mám linku takhle 3, 2, 1 a ostatní vodní Pokémoni bohužel tak silní nejsou, takže ty také nevyužiju. Z bleskových Pokémonů mám potom vývojovou linku Pomota, tím, že jsem jich hodně otevřel i v balíčku, mám 4 stage 2 a jenom 2 stage 1. Přesto si myslím, že i s tím, že hraju Rare Candy, tak 3 Pomoty si můj balíček zaslouží. Dám tam tedy takhle 3 Pomoty, jednoho dám stranou. Vezmu 2 tady malé Poma a 4 Pomy, aby se mi to dobře vyvíjelo. Z ex Pokémonů Miraidon X je super, pomáhá bleskovým Pokémonům, do balíčku si ho dám, Toxicroak je temný, ten se nehodí. Pojďme tedy přepočítat, kolik máme karet, jak to vychází s energiemi a když tak uděláme nějaké závěrečné změny. Energii bych v balíčku chtěl mít nějakých 11 až 14, což když se podíváte, tak nemusí být nutně to, kolik jsem otevřel. Kdybych neměl energie, které potřebuji, všechny energie jsou k dispozici a herna vám je zdarma dá a můžete si je nechat. Takže těch se obávat nemusím, spíš teďka se pokusím najít místo pro energie v balíčku, protože mám pouze 10 místa, což mně přijde málo. Pojďme se tedy podívat, který trenéři by se nemuseli hodit. Udělali jsme tedy takhle 4 místa, vyndal jsem Arvena a Rocky Helmet, tím, že Arven s jednou Rocky Helmet hledá vždycky tu Rocky Helmet a nějaký item. Není to až tak silný, samotný efekt Rocky Helmet tak dobrý, abych kvůli tomu potřeboval používat 2 karty není a Arven jako karta, která pouze hledá item, za to nestojí. Katie je super, líže sice 8 karet, ale končí mi kolo a myslím si, že to tady bude potřeba větší rychlost. A ve finále Youngster, ty tam mám 2, myslím si, že jeden by měl stačit a důležitější bude hrát 14. energii. Jak už jsem zmiňoval, můj balíček je hodně zaměřený na energie, s čímž pomáhá právě Electric Generator, Energy Switch a Ability obou Pokémonů. Pomot útočí za 2 energie a jednu jakoukoliv 230, ale všechny od sebe musí zahodit. Vracet energie pomáhá právě jeho schopnost, která mu jednou za kolo přikládá bleskovou energii z balíčku k němu. Kvakvaval říká, že jednou za kolo můžu přiložit základní energii z ruky k jednomu jakémukoliv svému Pokémonovi. To znamená, můžu přiložit jednu normálně z ruky, jednu přes Kvakvavala, jednu přes Pomota. Pomotem můžu útočit každé kolo. Kdyby se mi to nepodařilo, pomáhá mi Electric Generator nebo Energy Switch. Miraidon mě ze začátku pomáhá najít Pomy a zároveň slouží jako dobrý útočník. Supportři mě přidávají konzistenci, lízání karet nebo vracení Pokémonů. A Bally a Jackem si hledám Pokémony, které potřebuji. Polpedem si vrátím supportry a Rare Candy mi pomáhá včas se vyvinout a útočit. Miraidon přestože je silný, tak je velké riziko, protože při release turné se hrají pouze na 4 odměny a při vyřazení Pokémona X si soupeř vezme 2 odměny. Je tedy dobře potřeba si rozmyslet, kdy ho použít a doporučil bych tedy vyložit ho například, když soupeři zbývá poslední odměna a to, že si vezme o odměnu navíc, mu nijak nepomůže. Ještě poslední tip na závěr, určitě bych zvážil podívat se na všechny karty, které mají vyjít předem, aby když přijdete na pre-release, abyste rovnou věděli, které karty scháníte, co si chcete dávat do balíčku a ušetřili jste tím tak čas. Já si sice se svým balíčkem nezahraju, ale vy můžete. V sobotu, neděli a ve středu pořádáme právě pre-release turné, kde vy si můžete vyzkoušet to, co já jsem dělal tady. Za každou výhru navíc dostanete jeden booster, který si budete moct rozbalit a nechat. Tak hodně štěstí a uvidíme se v nájadě.